Ahoj Máčo. Kde no? Jsme? v pekle. Vítej v pekle. Jsme na úžasných hladkých skokách. Nemusí se bát, stačí se jen rozjet. Jen se podívej. Jen se podívejme. Tak takhle je to pohodlný. Jep. Koukej, takhle jsem letěl. A tady jak je ten obtisk. Tak to je moje přední kolo. A tohle se následně moje zadní kolo. Teď je taky kolo. Já to nechci skákat. Kamer se tak klepe, on má teď poslední kapesu. Jak to jde? Samo. Samo, viď? Co s tím mám dělat? No, nevím. Zkus to... Je, čau. Dolítnout. Je tam zatím záběr toho, jak Tomáš sere a pak jak chci je. Takže myslím, že by se měl pustit do ježdění, chlape. A je tam i Máti zához? Není. A to, co si děláš srandu? Ne, to jsem ne. U čeho jsi tady? Kámo, od té doby jsem začal točit, protože si říkám, že o to nechci přijít. Honzo jede. Honzo jede styl. Vždycky to se problém. Vlastně jede na první. První pokus. Pojď Tome! Zlobos! To je fakt náhodno. Kámo! První člověk, co úplně neumřel. Jak se to se mnou urvalo, tak jsem šel a přilehl a takhle jsem ho zmáčkal a přilehl jsem si ho, vole. Jak jsou daleko Pardubice. Prostě první jízdečka, vy, tak to je prostě pump track, že si dáme, ne? No a já jedu. Jedu, tady se zapřu do klopky a přesně tohle se mnou takhle urvalo. No a pak jsem udělal duch. A přilehl jsem si zápěstí hned při první jízdě. A docela mě to bolí. A jsem rád, že to nemusím skákat. Kamo. To tak, Krištofe. Co je tak? Teď jsem začal natáčet. Jo, prosím tě, přijalít jsem druhý skok a třetí už bych nedal. Přijalít jsem ho tak o 3 cm, ale už to nevycházelo. Ty vypadáš vždycky z nějakého nevhodného kinder porna. Kinder porna? Počkej. Mohl bys vysvětlit, co je kinder porna. A... Máš kinder face, mluvíš jak retard a máš fousy. Jo, super. Přesně jak já. Ten první je prostě, jak se na mě napíču, vole, a pak už je to cajku. A když zahraníš ten... No když zahraníš ten první, tak na druhý máš ideální rychlost. Jo. Je takhle, to jsou technický dirty. hezký. Kde jsi odkaď to vytáhl?
Swaggin. Co? Obluj! Jo, jo, jo. Jsi zbog borec. Jo! Pičo! Slow pedaling! Ty co? Ty píčo. To je magoru, jo? Já dominantní sameček. To bylo hrozný. Na gore. Mohl bys do toho brzy ještě párkrát plásnout jen tak na fake, já jsem to zapněl. Kamo, to podle mě bylo rám na vidlice najednou. Kamo, podle mě všechno. Ano, to nebyly tady ty dvě špice. Ne. Jo! Ne. Ono to dobré. Je to... Kamo, pedaling z hopu. Dobrý. Hop, pedaling. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! No, snad. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max. Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Božek rozdá práci všem. Tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Micka v pěkné kaši. Právě si zčil se, zkežil se. Tak to mě těší. Kluci, běžte blíž k sobě. Ale já jsem v tím podraze a za mnou za chvilku poletí Robin. 3, 2, 1. Takže tohle už je outro téhle session, protože je prosinec,
světelné podmínky už nejsou, co to bylo, takže veselý Vánoce a šťastný nový rok!